Čau. Tohleto video není reklamní sdělení, ale mohlo by být. Pokud se dívá někdo z Nivasaža, budu mega happy. Každopádně, mám tady svoji starou dokladovku, už se mě tady pářou takový ty, uh, ty výstelky, jo, a je to hrozný humus, odsloužil si se mnou spoustu let. A mám tady Bushman peněženku, ta ještě není za horizontem, ale mě to nedalo, když jsem si objednával tak jak dokladovku, tak peněženku. Pojďme první na tu dokladovku, ta je tenčí, je ku podivu i levnější. A tady se mně hrozně moc líbí řešení uspořádání té dokladovky. Za a. pravá kůže, krásně to zavoní, juchne to na tebe a na zdar. Všude papírky, pěkně vystlaný, aby se to nelepilo, což já cením. Tady je upozornění, že máš v ruce produkt z pravé kůže, máš se podle toho k tomu chovat. Nivasaža, řekl jsem to dobře. OK. A tady se mě fakt jako obrovsky zalíbilo uspořádání. Občanka, řidičák, pojišťovna, zbrojáček a semka třeba techničák. Líbí se mně, že tuhle tu kapsičku mi tady nikdo nenutí. Že tady nemusím mít těch pár kapes navíc, prostě tam nepotřebuju, tak je tam nebudu mít. A kdykoliv si je tam zase můžu dát, to je hodně OK, to je hodně skvělý nápad. Takže tím pádem mám prostě takovou jednoduchou, tenkou, rychlou, dostupnou, přehlednou dokladovku. Pak ji naplníme, podíváme se, jak to s tím bude dohromady tlustý. A k tomu je tady peněženka. Hej, prostě. Neskutečně to voní, ty. já miluju tu vůni nové kůže, nového koženého výrobku. Tady u té peněženky zase milion papírků, cením. Prostě nikde se tím nic neslepí, nikde se tím nic neto, ale tady je kapsička na košík do obchodu. Drží to tam jako hrom, ale mám, no, košík, že to nek, ok. Hla, hop, Toto je docela dobrý nápad. A fajn, další papírky, spousta papírků, miliony papírků. Zase upozornění, máš v ruce produkt z pravé kůže, tak se k tomu podle toho chovej. Tady ta peněženka se mně líbí, že má dost prostoru na karty zároveň s tím si můžu dát i něco většího a nemá klasickou sponu. Já když vezmu tu bušmenku, tak toto je klasická spona, co se týče dolarovek. Já už dlouho nenosím jiný peněženky. No, ta dolarovka je prošitá, má takhle takovou dutinu a tady mám sponu na peníze. Tady u té Nivasaži je to hezky schovaný. Není to vidět. Není tam žádná boule navíc, není tam žádný problém, ale je to prostě klasická uh, pružina jenom, nebo pružina. Mm. Není to ten mechanismus celý. Což je super, pokud tam máš, já nevím, do takového dležitostu peněz, dobrý. Jo, prostě pár tisícovek a tak dále, pár stovek. Cajk, ale jakmile bys tam chtěl dát třeba, nevím, 70 tisíc, tak to do tohohle nenaspeš s tím, že bys tohle to neskřivil. Jo, kdežto semka, těch 70k díky té variabilnosti v pohodě nadspeš a zavřeš. Toto má svý kouzlo. Ale proč ne? Proč ne? Hele, koupil jsem si to do, nějaké, do nějakého setu, ať to k sobě ladí, tak je to stejný a musím nechat, že se mě to líbí. OK, pojďme to naplnit. Já jsem zvědavý, jak to bude tlustý. Techničák, lahop, protože zbroják a další věci kolem, průkazy zbraně a tak dále, toho mám po vícero, tak to švihnu do téhle kapsy. Cajk. Pojišťovná. Občanka řidičák. Jsem rady na cestu. Malý, tenký, přehledný, nezavazí to. mám tam absolutně všechno. Co potřebuješ, že to tak krásně voní, jo. Čerstvá kůže. Úplně čerstvá, ne, čerstvě vybalená kůže. Kdyby to byla čerstvá kůže, tak z toho bude něco kapat a bude to dost nepříjemný a slizký. Co se týká peněženky, OK. RFIDčko. Jedna. dvě. Mám tam co nadspat víc. Parkaček. Žádný flex, není potřeba. Kartička dasky, hrozně důležitá věc a užitečná. To je všechno. Můžu jít na cesty. Můžu jít na dovolenou. Tohle to v pohodě můžu nosit dvě dny kapse. Já nosím kapsáče, nenosím žádnou kabelku, Žádnou taštičku, žádnou ledvinku přes rameno, prostě to všechno nosím po kapsáčích, jedna druhá kapsa a můžu frčet. Líbí se mně zpracování, líbí se mně šití, to všechno je na tom poměrně zajímavě udělaný. Není to žádný takový to... nemám z toho pocit, že by to bylo dělané takzvaně rychlou jehlou, jo, horkou nítí nebo tak, jak se to říká. Celkově to na mě působí fakt učesaně. Obrovsky příjemně a nemám tady sebe menší výčitku. Teďkom záleží na tom, jak dlouho to vydrží. Mně tahle ta stará dokladovka vydržela asi 10 let, nebo tak nějak ty jo. Zase ty doklady tak často nevydáváš, nepotřebuješ to, rozumíš, co chvila. Takže tady je předpoklad, že když je to dobře ušitý, je to kožený, je to funkční, tak to vydrží fakt strašně dlouho. Co se týká peněženky, tam samozřejmě je ten předpoklad trošičku jiný ta je mnohem víc exponovaná, mnohem víc namáhaná. Líbí se mi tady i to ražení. Jako celkově to na mě působí fakt hrozně učesaně. Neskutečně učesaně, neskutečně uhlazeně. Takový jako fajn pocit. Fajn pocit. Nový logo. A teď nevím, který z těch dvou log je nový. Mám pocit, že tohle je nový logo, tohle je starší logo. Jo, je jich. Jinak mají to napsané i na webu, jinak je to absolutně stejný produkt, nejedná se o žádný brandování, vo nějaký přeprodej, nebo něco, je to starý logo, nový logo, Lo, nový logo. Aspoň, aspoň, mám ten dojem. Ale za mě, za mě, zatím spokojenost. Líbí se mi, že ta kůže je relativně stejná, takže to prostě k sobě sedí, já nemám rád věci, které k sobě úplně jako neladějí, nepadnou. A dám potom vědět, no. Jak říkám, tohle není reklamní sdělení. Ale mohlo by být. Mějte se. Čau, čau, čau. Na YouTube budete odběr, like a sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch pokecací a čekněte mi kofi za každou podporu, budu neskutečně vděčný. Mějte se, čus. To je dobrý dotaz v chatu, sedl by semka někam AirTag. Tady, tady tahle ta dokladovka není na AirTag upravená. Semka do peněženky ho můžu frknout sem, absolutně v pohodě, ale není tady taková ta kapsička, jako mm, kam ten AirTag zasunu, kam ho strčím, kam ho dám, abych měl ten AirTag za A zabezpečený a za B na nějakém místě, kde mě ho hned někdo nevyšprtne. Jo. Každopádně tady je asi takové řešení mezi drobnýho hodit. I když jako jsou peněženky, které mají RTG a sví kapsičky na AirTagy, docela to cením, u Nivasaži jsem nic takového nenašel a je to možná pro ně docela dobrý impuls udělat peněženku, zajímavou peněženku, i s RVD protekcí, i s RTK kapsičkou. To by byly dvě super věci, ale ta peněženka by skočila hodně nahoru. Tady je cenovka nějakých 360 korun té dokladovky a tady je něco kolem 600 korun, 640 korun taky u té peněženky. Jo? Takže 320, 340, 640 nebo tak nějak. Ta cenovka samozřejmě, jakmile by to v sobě mělo RFID ochranu a mělo by to kapsičku na RTG a podobně, je to víc práce, bylo by to malinko dražší potom.